Zdroj. Jaké myšlenky máte, pokud uslyšíte slovo zdroj? Jaké jsou vaše představy? Jak jej vnímáte? Je to něco, o čem se často mluví? Je to něco, co si každý představujete úplně jinak? A je to něco, k čemu upínáte své záměry? Je to něco, odkud žádáte o pomoc, o vedení? Je to něco, co zbožťujete? Přisuzujete tomu určité vlastnosti a schopnosti, které vám pomáhají? Jak si zdroj představujete? Někdo si představuje zdroj jako Boha a je jedno, jakým jménem ho pojmenovává, skrz které náboženství nebo víru vnímá tento zdroj. Jiní vnímají zdroj jako něco, co je uvnitř vás, něco, co mají uvnitř sebe, nějaké vnitřní vedení. Někdo to vnímá jako své vyšší já, tedy součást jeho samého, ale je to o kousek postaveno výš, než kde je jeho fyzická hmota, kde je jeho fyzické tělo. Někdo si zdroj představuje jako obrovské úložiště plné informací, vědění, něco, kam se může kdykoliv zeptat a vždy dostane správnou odpověď. Někdo si to představuje jako zhluk více bytostí, třeba nás andělů, archandělů, na nebe vzatých mistrů. Někdo si to představuje jako náš dům nebo jako nějaké obláčky, na kterých sedíme, vnímáme a spolupracujeme spolu s každým, kdo se s námi chce spojit a kdo s námi chce komunikovat. Někdo může zdroj vnímat a také vnímá jako vesmír, jako nekonečnost možností, anebo také jako slunce, jeho životadárnou energii. Někdo zdroj vnímá v přírodě a v její moudrosti, v zemi, v matce Gáje. Zdroj tedy je vnímán různými, opravdu velmi rozličnými způsoby. To, co je pro ně společné, je, že zdroj, ať už se ho představujete jakkoliv, a my chceme říct, že nic není špatně a nic není méně hodnotné než něco jiného, jiná představa. Jde totiž pouze o formování vaší mysli a o vaše osobní nastavení, vaší osobní manifestaci a projekci tohoto imaginárního pojmu, tak, aby to pro vás bylo uvěřitelné, uchopitelné a abyste s tím dokázali fungovat, komunikovat a tvořit. Přijměte tedy, že je to určitá databáze informací, energií, bytostí, ze které opravdu každý z vás má své napojení, protože vy všichni jste jeho součástí. Nejlépe se to popisuje asi na světle. Světlo, například sluneční svět, si totiž dokážete velice dobře vybavit a velice dobře představit. Vemte si, že toto velké světlo je plné veškerého vědomí, veškeré pravdy, o všem, co existuje, ale i zdrojem veškerých nepravd a špatných informací.
Je to takové obrovské úložiště a každý z vás má ve svém srdci část tohoto světla, jiskřičku, která je neustále napojená na všechny ostatní, na společné vědomí, na společný zdroj všech informací. A proto jsou zde informace, které jsou jak pravdivé, tak nepravdivé. Ale vy, vaše duše, vaše světlo, velmi dobře rozpozná ty pravdivé i ty nepravdivé informace. Oni tam pouze existují právě proto, že je tam některé duše vložily skrze svoje vnímání svých životů. Byla to pouze jedna z cest, jedna z možností, jak dojít k té pravdivosti, k té ryzosti. A proto zde byly také zaznamenány. Světlo nemůže existovat bez tmy a pravda nemůže existovat bez lži. Tedy i tady jsou energie vyrovnány a existuje zde obojí. A je to tak naprosto v pořádku. I u vás musí docházet k rovnováze, pokud chcete prožívat svůj život a své zkoušky bez větších výzev, bez větších problémů a docházet k uvědoměním tou láskyplnější, jemnější formou, příjemnější cestou. Zdroj je tedy něco, co si sami tvoříte a zároveň to máte v sobě. A je jedno, jestli si to představujete, že to máte uvnitř nebo vně svého těla, jestli je to něco, k čemu mluvíte, s čím hovoříte, jako například teď Markéta. Dává vám tyto informace a před zahájením naší komunikace požádala nás anděli, archanděli, na nebe vzaté mistry, ale vždy žádá i zdroj o to, aby jí byly předány informace, které předány mají být. Je to proto, že ve svém spektru vědomí, že ve své manifestaci si zdroj nějakým způsobem představuje jako něco, odkud může dostávat a dostává pravdivé informace. Ano, pokud si sami zadáte, pokud sami žádáte, že chcete ty pravdivé slyšet a ty pravdivé přijímat, tak k vám ty pravdivé chodí. Pokud byste žádali veškeré informace, budou vám chodit jak ty pravdivé, tak ty nepravdivé. Je tedy zase jenom na vás, co si z daného úložiště informací vyberete a co si chcete prohlédnout, co k vám má přicházet. Opět je zde možnost vaší svobodné volby. Tyto informace jsou tady pro každého a pro všechny. A velmi vám mohou pomoci na vaší životní cestě, na vašich životních křižovatkách. Vždy si můžete zjistit, zeptat se, která cesta je pro vás vhodnější, nebo co je potřeba udělat proto, aby změna nastala a nastala v laskavosti a nastala tím nejjemnějším a nejpříjemnějším způsobem, který je pro vás potřebný, nebo co z dané situace máte pochopit, jak se posunout dál, co vám to má říct, co vám to má přinést. Můžete tedy žádat o pomoc na vaší životní cestě a ta vám je vždy dána. Nikdy se nikdo neptá na všechny aspekty svého života, což je naprosto v pořádku, protože potom by váš život na této planetě neměl to, proč jsi sem přišel.